V dětství jsem žil v Praze. Tehdy to bylo šedivé, rozbité město, plné smogu a aut. Vždycky jsem rád jezdil na venkov a do přírody. Toužil jsem po domku se zahradou, proto jsem se usadil v Nové Vsi nedaleko Řípu. Ale naše obec byla zanedbaná. Bez kanalizace tu páchly splašky. Bez chodníků tu lidé uskakovali před kamiony v blátě na krajnici. Dokonce nás vyplavila povodeň. Protože tehdejší povodňový plán byl pouze na papíře. Tak jsem chtěl obci pomoct a proto jsem se stal starostou. Zanedbaných 20 let se dohání těžko. Ale už máme hotová protipovodňová opatření, všude je zavedena kanalizace, postavili jsme nové ulice, nová dětská hřiště a opravili samoobsluhu. Práci starosty chápu jako službu. U mě na obci neexistuje žádný tajný dokument. Předchozí starostka i místostarosta byli trestně odsouzeni za svoje nekalé působení v obci. Všechna soudní řízení jsme proti nim vyhráli. Já měřím všem stejně, podle zákona, veřejného zájmu a zájmu obce. Tento princip chci přivést i do řízení státu. Jmenuji se Martin Exner a jsem připravený bránit naši zemi před rozkrádáním oligarchy, kmotry a cizími mocnostmi. Vraťme zemi budoucnost.